Právě teď už s námi ve studiu Tereza Kostková, taky Martin Hoffmann. Hezké ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak vy už jste to viděli, protože premiéra v České republice proběhla 7. února. Tak co jste na to říkali? Jak se vám to líbilo? No. Jaké to je? Tak já nikdy nebudu směrodatná, co se týče jako nějakých reflexí, protože prostě v tom jsme, tak já se vždycky nějak jinak dívám na sebe, pamatuju si, jaké scény jsme točili, jaké tam třeba nejsou. Prostě nikdy to neuvidím očima diváka, který to uvidí poprvé v životě, ale líbil se mi ten film. Jako ráda, moc ráda na něj zvu, ale víc to neumím vůbec posoudit. Ty emoce jsou velmi jiné, než když to člověk nedělá. Mm-hmm. Vypadá Martin, že ještě něco chce dodat? Já to umím posoudit. Je to dobrý film a Tereza je moc šikovná. No. Se Martin taky moc líbil. Já jsem na premiéře nebyl teda, ale už jsem to taky viděl. A v tom mainstreamovém žánru, komedie, vztahový a trochu víc pro holky než pro kluky, to funguje výborně. Je to takový jakoby dobře napsaný, skvěle natočený, sebevědomý film. Můžem trošku víc říct, o čem to je? Co se tam odehrává? To jsem vůbec nepochopil, prosím vás. Ne. Víc pro holky, chápem, tak to je na vás. Ne. Tak já bych k tomu doplnila ale jednu věc, že ono vždycky se to musí nějak zaškatulkovat. Celý svět takhle funguje. Já jsem s tím vždycky úplně kompatibilní, protože věci se nedají zařadit do jednoho proudu, prostě to nejde, to je náš marný pokus. A mě prostě potěšilo vlastně, že to právě není jenom jako komedie. Mě vlastně potěšilo, že se mi někde tajil dech nad osudem těch lidí, ty linky, které jsem tak detailně neznala jenom ze čtení scénáře, neviděla jsem je, neměla jsem prožité, že se mi místama ani úplně smát nechtělo, pak zas o to úlevněji, jinde ano. Tak to mě vlastně bavilo, že to jako není taková komedie, co ty? Ale občas si přečti třeba jiný stránky, než jenom to, co hraješ, to potom vyleze. Ne, to já jsem četla celý, ale to vychází z toho, jak to hezky hrajete všichni. To je jasně, já si dělám legraci. To je z těch výkonů, to vám právě ty zprávky, no dělá si legraci, to je pravda. Ale vy jste se tady na něco jiného, kluci. Celkově o čem ten film je? Jestli jde ten příběh trošku. Hele, já si jako myslím, že poslední, co chcem dělat, je vám přesně detailně říct, o čem ten film je. Jasně, ale aspoň trochu. Hele, podstata věci je, že se nám pořád všem něco v životě děje. A ještě když vám po té 40, tak ono tam je toho navaleno jakoby víc. A někdy to všecko vyhřezne. Tady to řekněme, vyhřezne toho dost naraz, každému v jeho individuálním životě podle jeho povah. A tak se to jako dost zamutá. To už je škoda říkat jak a co. Fakt se to jako dost propojí. Ale ukáže se, že to má nějaké styčné body a že to přátelství, to, že se spolu znají, to, jak dlouho spolu jsou, vlastně ty věci dokáže rozuzlovat, vyřešit. Vlastně v hodnotě přátelství to je docela určitě. Ale ta zápletka je vlastně pěkná, jak věci spolu souvisí, aniž ti lidé tuší a jak se všem jako dost děje v tom životě. Je to teda ze života, tak poznávali jste se v některých těch situacích? Bylo tam něco, co znáte i ze svého života? Já zaplať pán Bůh toho hodně z života Ivany neznám. Kromě jisté úvodní situace, kterou znám ze zcela jiných důvodů, tak naštěstí úplně reakce Ivany neznám. Tak jsem si mohla hrát. Tam se asi najde každý, protože jsou to prostě, je to parta lidí, kteří se znají od dětství nebo možná od školy, jsou v nějakých vztazích, ty se trochu začnou bortit, no to každý zná, ne? No, každý si najde. Ale má to v sobě nějakou naději, ten film, že by to mohlo jako víceméně dobře dopadnout, no, že odpustěně je všecko zlé zaženě a je na sněhu, je vždy čas na něhu. To samozřejmě to je uvidíme, pravda, to uvidíme na plátně, od příštího týdne to bude, to bude v kinech. Mě to řekl dobře, fakt. Jo, mě to úplně zaskočilo. Mě to úplně zaskočilo, že se... Ten film má píseň, že jo, co dělal EMT Smile, to je strašně šikovný slovenský muzikant a to je krásná, no. Jo? On to tam zpívá, že odpustěně je všetko zlé zaženě, tak to je takový... Moto. Poselství toho filmu. Motto. Nevím, jestli je to poselství, ale člověku to třeba, že ještě ráno párkrát vstane. Takže to je vlastně taková motivace. Doufejme. Ano. Že vstane, dá si snídani. No, třeba i s novou. Jako s novou starou, nebo... Koho dalšího můžeme ve filmu vidět? No, teď jsme to tam krásně viděli. Majo Miezga, úžasný slovenský herec, hraje mého manžela. Viděli jsme Dominiku Morávkovou, taky talentovanou slovenskou herečku. Martina Ondru Sokola za české herce, kluci excelentní v tom. A André Vasile, Dana Rogos a Pavel Bartoš, to jsou skvělí rumunští herci a hvězdy tamní.
taky výborný. Takže taková dobrá jako kosmopolitní záležitost. Snad jsem někoho úplně neopomněla. Snad ne. Takhle teď jako v tom prvním. Když tak mu to neřekneme. Jarda Plesle tam, Simona Lovčáková. Ano, ano, Jarda taky výborný. Je ten film, nebo to natáčení Petra Vajdová. V něčem jiné, ano. Když tam jsou různé národnosti, jako když to porovnáte s těmi klasickými českými filmy, tak tady to musí probíhat přece jenom trochu jinak, ne? Kdybych uměla, zkusím na vás teď mluvit rumunsky a hned mi řeknete, jestli to je trošku jiný. Jasný. A tak jak to probíhá? Je to skvělý, že vůbec nevíte, o čem mluví prostě a můžete se koukat na to, jak dobře vypadá, prostě se na tu kolegyni líp soustředíte. Jsi to měl dost, viděl? Já jsem měl všechno jenom s Danou, no, takže oni občas hráli spolu, ale já jsem měl výhradně všechno s ní. A ona skutečně... v té rumunštině se nechytnete teda vůbec ničeho. A ona fakt mluví rumunsky? Ano, ona mluví na vás rumunsky. Já mluvím česky, ona mluví rumunsky a pak se to předabuje. No ale nemusí mít trošku upravené ty slova, aby to šlo do dabu? Ne, to už je právě věc pak k té úpravy toho dabingu. Mm-hmm. Nicméně, ale vy víte, co říká. Vy máte no, tak jako... měl byste si to přečít. No, nebo prostě si jedete jenom svůj text. Jako... Není to pod věci. Uchu překladače. Není to špatný si to přečíst a trošku tušit očem, no. Jako říká, teda Dustin Hoffman říká, že text a scénář se učí jenom zbabělci, ale... To je asi netočil z Rumuny. Malý velký muž a asi netočil z Rumuny, no. Ne, tam skutečně tam je jedna situace, taková jak tam taková napaprčená, holky mi tam něco říkají, Dana i André. A měl veliký monolog, takový opilej, přijde a dává rady, Dana. A po mně chtěli, abych jako jednak na to máte reagovat, to tačí třeba i myšlenkou, ale tak teď to vůbec nemáte na co reagovat, takže jsem byl v takovým jako jedný esenci. Pak mi říkali, až řekne prsa, tak se na svoje podívej. A říkám, tak to je super informace, děkuju. Tak jsem šla za Danou a říkám, Dano, jenom mi řekni. Já jsem věděla, o čem celý mluví, na co jsem napaprčena. A říkám, jenom mi řekni, jak se řeknou ty prsa, ať já se podívám. Ona, cece. Tak to mi půjde. Takže já umím rumunsky jenom cece a když řekla cece, tak já jsem se podívala. To tam je přesně ten moment. Já jsem ji nesl na záchod, když jí prdli záda v tom filmu nebo v tom scénáři a to byla vlastně jako česko-rumunská improvizace. No. Tam jsme už teda vůbec nevěděli o čem. Nebo věděli jsme o čem, že ji na ten záchod musím jako dostat, ale tam už v těch citoslovcích a heky, dechy a krátké věty prostě... Taky nějaký rumunský slovíčko si pamatujete, nebo... Ne, ani ne. Ne. Jenom ty citoslovce. Rumunský citoslovce. Ne, na tohle jsem se, prosím tě, o prsou jsem se s ní vůbec nebavil. Jako je ani, zajímavý na základě ani, toho příběhu. Ani v prostojích prostě. Přišlo mi to nějaký nevhodný. Mimochodem ta scéna, kde ten na ten záchod je vážně skvělá. Jako to je scénka. Pojďme se ještě podívat na pár záběrů právě z filmu V létě ti řeknu, jak se mám, kde, o kterém nám teďka Tereza Kostková vypráví a popisuje ho i právě v té ukázce, kterou se teďka pustíme. A hlavně svoji postavu Ivano. Co se mi na Ivaně líbí? Je milující, ale hodně. Já myslím, že to myslí se všemi strašně dobře. Ale na můj vkus trošku moc tlačí na pilu a nedá si říct. Je to alchymie s tou láskou a ta jí nejde. Ale až jí půjde, to bude fakt bomba. V létě ti řeknu, jak se mám. Moc se na ten film těšíme. S Terezou se ještě neloučíme, s Martinem už bohužel ano. Já už nás to mrzí. Hele, mě jedou stroje, kluci. Tak jo, moc díky. Děkujeme. V létě ti řeknu, jak se mám od příštího valentýnského týdne v kinech.